Trestí tam ty kurvo stvachní prst. Jo, Fifi tam fakt dal prst. Jo. Mara to natáhnu a teď prostě... Ono tam, ne, já jsem mu trochu pomohl, ale prostě Fifi to zkoušel prostě. A ona normálně nejsou tak hrozně citlivý, ale tahle je hrozně citlivá. Tak jako to je jasný, co? No. Je, Teresko, čau čau. Čau, Terko. Hej, jako, co neudělat s 10 pasíčkama za 80 korun dohromady, jednou mašlí a jedním fixem na CDT. Takže nízkorozpočtový ten. Au. To bychom moc neměli. To bychom moc neměli. Ty vole, tohle by nejlepší Vánoce za poslední. Hej Tofi, chceš na to něco dát? Na ten dárek. Takže Fifi právě zjistil, že když si svakne do odstraňovače, že to trochu bolí. Jo, to dost bolí. Jo, klidně. Vole, já jsem tam dal jenom vařič. Jau! Druhý zásah, mám dva! To je kokot. 2 zářezí na pažbě. Kdo dál? Soráž, já jsem neviděl, že máš prst. To je kokot. Mám dva. Ukaž ten prst. Ty jsi blbec. Filip, ale Filipovi jsem pomohl, ten to udělal dobrovolně. Běžte za doupím, ten má... Já jsem si ale vybral sám, ale jsem se